dřep. Malasana uvolňuje oblast naší pánve kyčlí, místa, která jsou také velmi často zatěžovaná právě ježděním. Pojďme společně. Malasana. Hlídejte si postavení špiček vašich chodidel, míří takto lehce všechno dopředu. Nesmí být takto příliš vydotované, ano? Tak. Jsme v malasáně, spojíme dlaně před hrudníkem, vložíme naše lokty mezi naše kolena, otáhneme ramena dolů od uší a prodýcháme 3krát alespoň pozici. Pokračovat dál. Potom přejdeme do rotace v malásáně. Položíme si pravou dlaň mezi naše chodidla a s nádechem otevíráme hrudník za levou rukou vzhůru. Díváme se za prsty levé dlaně. I tady prodýcháme alespoň 3krát. Hlídejte si, že máte váhu vašeho těla na obou chodidlech stejně. Tak já prodýchnu jednou, abychom se vyšli do času našeho videa. Vyměníme strany. A znovu alespoň 3krát prodýchejte. Pozice, která velmi intenzivně uvolňuje, působí na naše kloubní SI spojení i naše bedra. Zároveň rotace velmi intenzivně podporují činnost našich vnitřních orgánů. Tak, výborně uvolníme. Spojíme takto dlaně před tělem a pojďme ještě více uvolnit naše kyčle, a to tímto pohybem. Zároveň s tím, když pokládáme koleno na zem, jdeme naším tělem k druhé noze. Nádech zpět, výdech na druhou stranu. Pojďme znovu, alespoň 3krát. Výborně. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na další den. Sdílejte a označujte mě ve vašich příspěvcích.